Ahoj. Hodinky značky Bruno Zenle nejsou zrovna masovou záležitostí a jen málo kdo má jejich existenci v povědomí. A to je podle mě ohromná škoda. A proč? To se pokusím zodpovědět dnešní recenzi na jedny z nejzajímavějších pánských hodinek této značky, Bruno Zenle Pesaro. Značka Bruno Zenle se zrodila v německém městečku Glashütte, které je pokládáno za centrum německé hodinařiny. Všechny hodinky této značky tak nesou dvojí pečeť kvality. Označení Glashütte a známku Made in Germany. Ostatně o značce Bruno Zenle jsme již v našem magazínu psali a pokud se chcete dozvědět více, odkaz vám nechám dole pod videem. Pojďme se ale podívat na recenzovaný kousek Bruno Zenle Pesaro. Ten se nabízí ve třech barevných variantách. Prvním z nich je model se zlatou lunetou, bílým číselníkem a hnědým koženým řemínkem z kvalitní hovězy. Druhý model je se stříbrnou lunetou, černým číselníkem a černým koženým řemínkem. A třetí model je na ocelovém náramku s minimalistickým bílým číselníkem a černými ručkami. V naší redakci jsme si Pesaro označili za takové macaté hodinky, které zkrátka je za co chytit. A co to znamená? No v podstatě to, že se jedná o velké a robustní hodinky s průměrnou velikostí 43 mm a s nadstandardní tloušťkou 14 mm. Jen samotné rozměry však k výslednému boubelatému dojmu nestačí. Na Pesaro totiž není jediná ostrá hrana a všechno na nich je tak nějak plné a zaoblené. Tak například mají i vypouklé sklíčko, které jim navíc dává i lehký vintage nádech. Boubelatému dojmu napomáhají také zaoblené linie lunety, pouzdra a okraje dýnka. Zakulacený tvar mají také nožky a velká vypouklá korunka. Specifičnost hodinek Bruno Zenle Pesaro ale nespočívá jen v zaoblených tvarech. Charakter hodinek určují také detaily a nutno podotknout, že se u Pesaro designéři nedrželi zpátky. Na číselníku jsou opravdu dominantní a zajímavě zpracované ukazatele data a dne v týdnu a zaujme také zdobení ve formě soustředěných kruhů. Celý číselník působí navzdory velkému množství prvků minimalisticky a funkčně, typicky v německém duchu. To platí i pro další netradiční detail, kvarcový strojek, který můžeme pozorovat skrz průhledné dýnko. Strojek je zajímavý s lacenou úpravou a zdobením takzvanými ženevskými pruhy a modřenými šroubky, které najdeme u všech hodinek Bruno Zenle. Pojďme si Pesaro prohlédnout také z té praktické stránky. Jsou vyrobené z kvalitní ušlechtilé oceli 316L. Vypouklé sklíčko je safírové s vnitřní antireflexní vrstvou. To znamená, že detaily na číselníku opravdu vyniknou a pohled na ně zůstane dlouho neporušený. Safír totiž poškrábete jen velmi těžko, diamantem či jiným safírem. Pesaro jsou voděodolné do 100 metrů. S touto úrovní voděodolnosti už si můžete jít klidně i zaplavat, ovšem nejlépe jen s modelem na ocelovém náramku. Kožený řemínek totiž do vody určitě nepatří. Ostatně o tom, jak se o kožený řemínek starat, jsme se už zabývali v našem magazínu a odkaz vám nechám zase pod videem. Na lístkových ručkách se nachází decentní luminescence, která však k přečtení času v sešeřenějších podmínkách úplně stačí. A najdeme zde také zmiňovanou funkci data a dne v týdnu. Strojek je potom kvarcový a v tomto případě postavený na základě švýcarských ronda kalibru. Když jsem pátrala po nějakých záporných vlastnostech, našla jsem jen jednu a i tu musíme brát maličko s rezervou. Mám tím na mysli velkou váhu hodinek, která ale k masivnějším ocelovým hodinkám zkrátka patří. Týká se to především modelu na ocelovém náramku, který váží celých 197 gramů a hubenější ruku tedy táhne k zemi jako malá činka. Tak si to zhrneme. Pro koho hodinky Bruno Zenle Pesaro vlastně jsou? Především pro ty, kdo hledají opravdu dobré zpracování, elegantní a originální design plný nápaditých detailů, a pak taky pro ty, kdo se nezaleknou větších a těžších hodinek. Nakonec Pesaro ocení také ti, jenž hledají unikátní kousek nemainstreamové značky s pečetí kvality Glashütte. To bylo představení pánských hodinek Bruno Zenle Pesaro. V našem magazínu najdete psanou recenzi a odkaz vám nechám dole pod videem. Pokud se vám video líbilo, můžete kliknout na odběr či like a nezapomeňte, ten správný čas je teď.